To jste za manželem přijela až z Ostravy? Co pak tam pro Josefa někdo něco udělá? Mají strach všichni. Pan doktor Stránský říkal, že vy mu můžete pomoci. Že máte styky na úřadech. Ve Vídni, prosím, prosím. Prosím vás. No tak. Který vzal počátek ve jménu Božím a vždy bude ke cti Boha, jenž nemá ani začátku, ani konce. Na stálou památku noste tyto prsteny. Já se omlouvám, jestli jsem předtím byla nějak nepříjemná, nebo... Ne, to vůbec. To já mám spíš výčitky, že to byla naše hloupá chyba, teda vlastně moje. A pak z toho vznikla celá ta nepříjemná situace. Hlavně, že se to vyřešilo, ne? Můžu se ještě zeptat, vy vypadáte spolu tak spokojeně. Jak jste spolu dlouho? To je na tom právě to nejlepší. My se známe vlastně pár dní a tohle je náš první společný víkend, takže si asi umíte představit, že prostě je to náročný a já jsem zamilovaná jak malá holka. Pavle, já to musím udělat. Slečno, ruce nahoru. Co je to? To není moje. A či je to tedy? To jste mi tam musela dát vy, to není moje. Já? Karolíno? Tati, já jsem ve strašném průšvihu. Zatkli mě. Já vůbec... Počkej, já tě neslyším.